páťáci, zdravíme vás paní učitelkou. My jsme si pro vás dneska připravili takové zajímavé a strašně záživné téma z češtiny v podobě videjka, tak doufám, že se vám bude líbit. Ahoj! Hello, hello! Nort, neupadla ti rouška, prosím tě. Já bych nemohl jinak mluvit, to nejde. Sorry, kids, I have to take it off. No dobře, Nortne, tobě to odpustíme. Okay. Ahoj, páťáci, já vás taky zdravím. Budeme natáčet videa z naší třídy. Je to proto, abyste nestratili kontakt se školou a doufáme, že se vám bude učit lépe a pomůže vám to pochopit všechno, co pro vás je možná doma těžké, když se učíte sami s rodiči. Tak protože se jedná o náš první pokyn, tak prosím buďte schovývaví, protože Jana je sice profesionál, Nortin je rozený šašek, ale já jsem hrozně nervózní a strašně se bojím, abych vám to nepokazila. Doufám, že vám to video pomůže a že to společně zvládneme. Dneska se budeme věnovat číslovkám. Je to téma, které už znáte, je to slovní druh. Číslovky, that's easy. Let's start. 3, 2, 1, go! 1, 2, 3, 4, 5, 6. Já to umím až do 100, a vy? Ale Nortne, číslovky to není jenom 1, 2, 3, 4, 5. To je daleko složitější, komplexnější téma a my se na něj teďka spolu podíváme. Já se omlouvám, já si musím sundat brýle, protože se mi mlží a je to nepříjemné. Tak, je před námi první úkol. Dřív než se do číslovek pustíme, tak bych chtěla, abyste odpověděli na několik otázek. Teď je uvidíte na slajdu, takže pojďme si je společně přečíst. Odpovězte na otázku. Kdy ses narodil nebo narodila? Kolik je ti let? Do které třídy chodíš? Kolik žáků je ve tvé třídě? Kolik máš sourozenců? Koliké kalhoty máš ve skříni? Na kolikátém místě bys chtěl nebo chtěla skončit ve školní olympiádě? Kolikátý den v týdnu je tvůj nejoblíbenější? A kolikátého je dnes? Pokud jste nestihli na všechny otázky odpovědět, tak si klidně video zastavte, k otázkám se můžete vrátit a v klidu si dokončit odpovědi. Pokud jste stihli, tak budeme pokračovat. Na každou tu otázku jste museli odpovědět nějakou číslovkou. Museli jste použít číslici, někdy s tečkou, někdy bez, někdy to bylo datum, někdy to bylo označení. Ty číslovky mají spoustu různých významů. Číslovky mohou vyjadřovat počet, množství, pořadí. Rozlišujeme dvě skupiny číslovek, určité a neurčité. To je úplně jednoduchý, tomu já dobře rozumím. Takže, když mám v peněžence 10 000, nebo třeba milion, tak je to jasné, tak jsem použil číslo, takže je to číslovka určitá. Je to přesně tak, jak říkáš, Nortne. Jo, ale ve chvíli, kdy to bude třeba hrozně moc peněz, budu strašně moc bohatý a budu mít hodně peněz, tak to je vlastně číslovka neurčitá, je to tak? Máš pravdu, Nortne. Když to není možné vyjádřit číslicí, tak je to číslovka neurčitá. Určité číslovky vyjadřují určitý počet, určité pořadí nebo určité množství. Můžeme je vyjádřit číslicemi, například jedna kniha, tři spolužáci, pátá třída. Zatímco neurčité číslovky nemůžeme vyjádřit číslicí, nevyjadřují přesný počet. A uvedu příklad, několik knih, málo chyb, mnoho peněz, několikrát mě někdo prozvonil. Číslovky určité a neurčité dělíme podle významu do čtyř skupin, nebo také druhů.
Číslovky základní vyjadřují počet a odpovídají na otázku kolik. Například číslovka určitá základní 1, 2, 10, 100, 1000. Číslovka neurčitá základní je například několik, mnoho, málo, kolik. Číslovky řadové vyjadřují pořadí a odpovídají na otázku kolikátý. Například číslovka určitá řadová, třetí, pátý, dvoustý, tisící. Číslovka neurčitá řadová je například několikátý. Číslovky násobné vyjadřují násobek a odpovídají na otázku kolikrát, kolikanásobný. Například číslovka určitá násobná, sedmkrát nebo trojnásobný. Číslovka neurčitá násobná je třeba mnohonásobný vítěz, několikrát mě prozvonil. Číslovky druhové vyjadřují množství druhů a odpovídají na otázku kolikerý. Číslovka určitá druhová je například dvoje, kalhoty, trojí, patery, desatery. Číslovka neurčitá druhová je třeba několikerý. Ještě, že jsem blud. Teda tak. A ne žák. Tohle to fakt nezvládám. Ale vy určitě ano. Yes, you can! Pojďte si společně teď vyzkoušet jeden úkol. Já nejprve úkol vysvětlím a až ho vysvětlím, tak si video zastavte a úkol vypracujte. Roztřiďte tyto číslovky do dvou sloupečků. Na určité a neurčité. Vedle číslovky zapište zkratkou, to je třeba zákl, řad, nás, druh, jako základní, řadová, násobná a druhová, o jaký druh číslovek se jedná. Ale pozor, jsou tam dva vetřelci, kteří nejsou číslovkami. Až budete hotovi, pokračujte ve videu. Zastavit, stát, pracovat, teď! A teď se můžete podívat, zda jste číslovky třídili správně. Pokud potřebujete, video si zastavte. Tak, číslovky určité. Měli byste tam mít číslovku 2, která je číslovkou základní, 6, která je také číslovkou základní, 8 je číslovka řadová, 100krát je číslovka násobná, oba je číslovka základní, se 4 je číslovka základní, 7 je číslovka druhová. Neurčité číslovky jsou ty, které nemůžeme vyjádřit číslicí a jsou to číslovky mnohokrát, je tam krát, takže je to číslovka násobná, málo je číslovka základní, několik je číslovka základní, několikátý je číslovka řadová, mnoho je číslovka základní a kolik je také číslovka základní. A vetřelci jsou slova počty a matematika a obě jsou to podstatná jména. Tak co? Jak se vám dařilo? Šlo to, že jo? Není to tak hrozné? No, se to cvik, ale já myslím, že to určitě zvládnete. Tak ještě několik informací, nebo spíš jedna důležitá informace k řadovým číslovkám. Za řadovými číslovkami napsanými číslicemi píšeme tečku. Například, Bořek se narodil 23. dubna. Za číslovkou 23 musíme napsat tečku. Ondra skončil na závodech třetí a Lenka vyhrála. I za trojkou musíme napsat tečku, ale pouze pokud je tam číslice. Protože ve chvíli, kdy to napíšeme jako Ondra skončil na závodech třetí a Lenka vyhrála a
třetí napíšeme slovem, tak tam tečku nepíšeme. Tak, to je od nás úplně všechno. O číslovkách už vám toho víc nepovíme, protože si myslíme, že pokud se chcete dozvědět víc, můžete využít učebnici, kde těch informací je maličko víc. Tohle to je úplný základ a nezoufejte, pokud se vám nedařilo, pokud vám to připadá hodně těžké. Video si můžete pustit třeba 5x, 10x, můžete si procvičovat. V domácím úkolu máte zadaná cvičení jak z učebnice, tak elektronicky ve Wordu. Můžete si vybrat, které cvičení dělat budete, které nebudete. Budu ráda, když mi napíšete, zda vám video pomohlo. Pokud budete mít s něčím problém, neváhejte napsat mě nebo paní asistence. Obě čekáme na vaše zprávy nebo i telefon a rádi vám pomůžeme. A věřte, že když to zvládnou Norton, tak to zvládnete i vy. Já vám věřím. Já jsem z toho teda jelen, nebo spíš pták, ale o mě tady nejde. Já to umět nemusím, takže se na vás těším u příštího videa. Ahoj! Ahoj! Ahoj!